Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravím i tebe, Radku. Zdravím všechny. Ahoj, badatele. A zdravím i tebe, Nerune. Zdravím všechny posluchače. Dneska jsme se rozhodli, že se pustíme do vlastně takového, dalo by se říct, nedorozumění, který mezi mnou a Radkem vlastně, nebo jedno z nedorozumění, protože ono jich bylo samozřejmě vícero a daří se nám je vyjasňovat. A zároveň je to i takový důležitý téma, který si myslím, že není vyjasněný, protože tohle nedorozumění vlastně já mívám častějiš. Takže vlastně můžeme zkusit ho vykreslit i z té stránky, jak vlastně ty si to pamatuješ, jak to vnímáš od začátku, jak jsem na to působil a co vlastně ses mi snažil vlastně ukazovat a potom si objevil, jaký vlastně další věci prostě s tím spojený. Já to nedorozumění vlastně je v tom, k čemu a proč vlastně tu metodologii používáš, šíříš, publikuješ a tak dále. Kdy já a myslím si, teď nechci z toho takového toho alibistického hlediska, ale všiml jsem si to třeba i u toho Vittoria, že typově já třeba, že jo, mě ta metodologie zaujala z toho hlediska, že mi může pomoct v různých tématech docházet k poznání. A proto, když jste se vždycky bavili o tom, že já jako proč mám přesvědčovat neprobuzené, že mají metodologii používat. Jo? Protože jsem říkal, to nepřispěje k poznání a tak dále. A po nějaké době jsem začal, a ty jsi mi jako říkal, ne, je třeba ukazovat metodologii i neprobuzeným, že a tak dále. V uvozovkách neprobuzený, prostě takový ty, co to tam ládujou, že jo, prostě demagogicky, anebo bigotně, nebo jak to říct. A protože metodologie je cesta. A ta cesta je natolik dobrá, ta metodologie je tak zázračná nauka, že je třeba jí šířit tak jako tak prostě, protože ona sama o sobě má hodnotu. Čili to bylo takový to, já jsem říkal, proč to chci umět, a ty jsi říkal, je třeba to umět. Jo, pak ti třeba někomu dojde to proč. Čili já jsem pak musel pochopit, že proto ty to šíříš všem, nebo se chceš snažit to šířit sem, z důvodu té metodologie, protože je dobrá. A já se jí snažím učit pro sebe proto, protože mi k něčemu může pomoct. Mm-hmm. Pak se to nastali, jako nazvali jsme to obecně téma, co je důležitý, priorita je téma, anebo priorita je cesta. Mm-hmm. Což je vlastně v tom první úroveň vlastně těch diskuzí a druhá úroveň metodologická, teď když to řekl tou cestou. A vlastně ono se to týká, trošku to tam zaznělo, otevírání očí, proč vlastně jakoby probouzet nebo snažit se přesvědčovat někoho, kdo to jako vidět nechce. A vlastně tohleto se jakoby jeví, že já tohleto dělám nebo že je to můj záměr, ale ve skutečnosti ten můj záměr je vlastně jít příkladem a zároveň si to i trénovat. A jak jsem už zmiňoval, tak vlastně natáčet je to, co nám odfiltruje ty, se kterýma to vůbec má smysl, aby to mělo nějaké pokračování, protože to je dlouhodobý proces. Víc Dušek říkal 3 dny se nalazovat, já si myslím, že to můžeme zvládat rychleji, jak jsem říkal. A aby se to dalo ukázat, tak vlastně, jak už jsme rozebírali, tak vlastně mám natočeno x videí, kde to je s těma, kde to jako fakt výrazně nejde, aby to bylo ukázkový, ale teďkon jako už můžeme se směřovat na vlastně ty, ze kterýma to jde co nejlíp, ale jak říkám, je jich jak šafránu, takže vlastně vždycky, když jako navrhuju, tak to taky bylo docela zajímavý, že to neznamená, pojďme to s tím člověkem hned natočit, ale třeba, když zmíním, že jo, pan Skála, toho jsme i zkrát rozebírali, že ten mi přijde, že jako relativně otevřený, když prostě vemu z toho průměru. A samozřejmě, pokud nemám někoho jiného, tak sbírám informace nebo poklady nebo vytvářím strategii, abych to samozřejmě mohl cílit na to, co nejlíp, jako co nejvíc informací mu předat, jak on s ním naloží, je druhá věc. Ale ten prvotní a prioritní vlastně záměr, cíl je si to jako vyzkoušet, otrénovat a vlastně potom to může vidět někdo jiný, kdo to v tom uvidí, tu hodnotu a tohle to dál pilovat. Tak. A jenom to doplním, že jo, teď jsme, dneska jsme si myslím o tom bavili, že jo, když jste řešili s Vittoriem
že byl ztracený čas s nějakým klukem na, já nevím, na Telegramu, kdy oni si potom už jenom vyhal, ty jejich ega si to už tam jako štengrovali, kdo bude mít poslední slovo, že jo, celý ten rozhovor byl prostě chytání za slovo a já nevím co všechno. A on řekl, že to byl vlastně ztracený čas, tak já tady doplním, že vlastně i z tohohle hlediska, i to, že se to nepovedlo, tak se z metodologického hlediska je dobrá učebnice. Jo, kdy ty jsi vlastně nechápal, proč on říkal, že to je ztracený čas, protože ty jsi říkal, no ale i tohle my můžeme použít právě metodologicky. Já to když tak doplním, to jsem jakoby říkal já a právě my jsme zmiňovali, že to budeme i rozebírat, takže k tomu možná dojdem, protože tam v tom kontextu to jsem to myslel vlastně v tom smyslu, že tím, že se tam hádali ty ega, tak vlastně se nám vzdaloval ten cíl, protože samozřejmě čím víc nasraný člověk, tak tím víc tam chodí věci, které jakoby si může vzít jako překážku. Takže jsem to myslel jenom tímhle, ale jinak naopak, protože to byl jenom jeden z lidí, který se mi ozval, asi 7 jsem jich jako oslovil, který považuji za ty, který by mohli být ochotný tady do toho jít. A ten jediný byl ochotný do toho jít, tak právě proto jako pojďme to vyzkoušet, aby jsme věděli co a jak. A jsem docela rád, že vlastně máme spoustu podnětů, máme to natočený. Nevím, jestli jsem to zvládnu udělat, protože to je ještě před Jitsi, takže musím převádět, konvertovat a má to víc než 1 giga, takže problémy. Nicméně, tady to si myslím, že jsme osvětlili asi pěkně. Možná bych zase poprosil Neruna, jestli má nějaký dotazy, eventuálně komentář či shrnutí. Nemám. Možná bych jenom dodal, že pro některé lidi tím, že to je jako nečitelný, že vlastně neví, co mají poslouchat, protože tam není nějaký to téma, že se jako něco dozví a že vlastně netuší, že mají, že to mohou vnímat i z té druhé roviny, tak jsou tam asi pro některé ty jako zajímavé témata důležitý. Ta metodologie je jako beztémová, to se dá použít prostě na jakýkoliv téma, ale někoho přitáhne nějaký konkrétní téma. Mě to docvaklo u toho školství, protože zrovna v tu chvíli pro mě to školství bylo zajímavý téma a dokázal jsem to tam jakože přepnout, ale to mě jakože přitáhlo. A takže si umím představit, že lidi přitáhne nějaký konkrétní téma a tam jim to v tu chvíli může dojít, protože jakmile se tam spustí emoce, tak člověk začne přemýšlet i nad tím, proč tam ty emoce jsou. A to už je ten krůček k tomu pochopit, hele, ono se za tím rozhovorem děje něco jiného. To není jenom o tom tématu, to téma je jenom ten magnet, udrží tu pozornost, ale v zápětí se tam odehrává něco mezi těma lidma, kteří tam diskutujou a v tu chvíli je dobrý začít pozorovat, co se tam vlastně na té druhé úrovni děje. Tak jenom k tomu, že téma někdy je důležitý pro toho. A naopak, já to ještě doplním o další stupeň a v momentě, kdy, jak jsme se o tom bavili, když ty účastnění zvládnou metodologii, tak i konfliktní téma, který může být právě přitahováno, teď se tam budou hádat, tak oni tím proplujou nekonfliktně k cíli, takže můžou i ukázat, vidíte, a když tu metodologii používáte, tak i na takhle konfliktní téma, kdy máme různé úhly pohledu na tu pravdu, tak se můžeme dojít poznání. Jo? Čili vlastně to může být taková jako propagace, jak to vypadá, když to lidi umějí se o nějakým tématu bavit. A to už je ta těžká kombinace. Najít rozdílný pohled a zároveň udržet tu metodologii. To znamená, aby ty dva, co diskutují s jinýma pohledama, pak tu konverzaci dokázali udržet v té rovině toho, že tam nespustí ty emoce a že si to dokážou vysvětlit úplně v klidu, tak, aby i ten, co to poslouchá, se dokázal s něma orientovat a plout z jednoho břehu na druhý a najít si tam tu svoji cestičku. To je docela těžké. Mm-hmm. A tohle právě všechno jsme rozebírali v tom slabikáři života, což je vlastně metodologie poznání a tvořivosti, což je i zajímavé, to jsme nezmínili minule, že to třetí video vlastně se zabývá metodologie poznání a tvořivosti. Takže to je jenom taková návnada. A tady k tomu mě napadlo ještě doplnění, že vlastně to otevírání očí nebo probouzení těch ostatních lidí, tak vlastně trošku i souvisí. A teď je otázka, jestli s principem nebo zákonitostí, a to mi potom řeknete. Já to nazývám jako cesta probuzení, kdy vlastně člověk vlastně v Matrixu nechápe, pak vlastně se probudí, zjistí, že je něco jinak a začne vlastně si o tom zjišťovat a tím, jak vlastně začne vidět, že mu funguje a v praxi vidí ten lepší život, tak začne vlastně otevírat ty oči, přesvědčovat ty ostatní. Tak vlastně zjistí, že to jako není tak jednoduchý, že vlastně všude naráží a sám vychází jako největší blbec,
tak vlastně začne nějakým způsobem tvořit něco sám, eventuálně se spojovat s dalšíma lidma. Takhle projde x procesů, který vlastně vždycky ztroskotají na nějaký nedostatečnosti vys slabiká života, až to potom dopadne, že vlastně jakoby zanevřou na tu společnost a vlastně skončí někde v ústraní, eventuálně je osvítí v uvozovkách, že vlastně všechno se děje tím nejlepším způsobem, takže vlastně nemusí nic dělat a můžou klidně si žít někde v ústraní a tak dál a tak dál. Takže vlastně i Thailand mně přijde, že tohle je taky taková jako, dalo by se říct, zákonitost. Jestli můžu, já ten takový ten detailní rádoby vědecký přístup. Já myslím, že zákonitost je to, co si tam řekl, že v momentě, kdy on to začne vidět, tak najednou se mu jako rozjasní. Čili zákonitost je, když něco pojmenovávám správně, jako v tom sanskrtu, dává mi to význam, prosvětluje mě to, přináší mi to světlo poznání. Tak to je zákonitost. A potom to, co jak jsi říkal, začne to aplikovat, chce dál, chce se spojovat s těma lidma, tak to už je ten princip, který z toho poznání toho světla vychází. No, nebo následuje, ale ano, protože součástí další zákonitostí je, že lidi mu to bránějí a tak dále, že tam je spousta bariér, tak může z této zákonitosti dojít k tomu, že vlastně princip všechno je na prd, mám se stáhnout zpátky. Ale asi jsem to nevysvětlil, ale já to tam takhle vidím. Já jsem moc nepochopil, mně to nepřišlo jako zpřesnění, že vlastně furt nevím, kam si narýsoval tu hranici. Já zeptám se jenom Neruna, jestli postřehl, tak jestli by mohl zopakovat nebo doplnit ten trik. Snažím se to střebat, ale nedokážu teď jako v rychlosti, jako snažil jsem se to pochopit, jestli to je fakt princip nebo zákonitost. Já tam ještě jenom poznámku, abych vůbec jako měl otevřený oči, nebo aby jsem ty oči otevřeli, tak abych měl nějaké rozlišení, abych jako pochopil, že je pro mě něco novýho jako, a dokázal to přijmout, tomu se říká to rozlišení, nebo alespoň tak zatím já mám ten pojem toho rozlišení. Jo. A to je prostě spjatý s tou rovností. A tohle bych jako obecně nazval principem. A dál už se do těch úvah teď pouštět nechci, protože jako říct, jestli to otvírání očí. Jasně, já teď jenom řeknu právě, protože jsme zrovna dneska natáčeli to metodologické video, tak mi tam přišlo, že to je vlastně úplně principiálně stejný přirovnání, jakože vlastně člověk zažije šok, potom hněv, potom bezmoc a potom přijmutí situace. Že vlastně ty stavy nastanou a samozřejmě podle toho, jak člověk má, jaký má rozlišení, jakou má mravnost, jaký má blablabla další, eventuálně situace, tak potom se to jakoby děje, přichází různě a tak dál. Takže tady jsem to, a tam to myslím bylo daný jako zákonitost, a jako jaro, léto, podzim, zima. A tadyhle jsem to chtěl vlastně popsat taky tadyhle z té úrovně, že to je jakoby zákonitost, že prostě člověk zákonitě prochází tady těma stavama, akorát někomu to trvá díl, někomu míň, až jsou jakoby v různý míře. A pak samozřejmě asi z toho jsou další principy, které vlastně nám ukazují, co, proč, jak a tak dál. Takže jenom jestli takhle to dává smysl, takhle když to jako... On ten samotný princip je vždycky uvnitř té zákonitosti je princip, uvnitř té principu je zase další zákonitost, proto to tak je. Jasně. Na kterou tu vrstvu se pokrývá. No jasně, takže teď, když jsem to takhle pojmenoval jako ta zákonitost, tak ten princip nad tím, asi o tom si možná předtím mluvil, nebo teď se snažím jakoby zasadit to, co si tam jakoby doplňoval, protože si nejsem jistý, jestli jsem tu informaci úplně chytil, víš, tak jestli tak, jak jsem to doplnil, jestli teďkon se tam dá zasadit líp, nebo takhle stačí. Protože nad tím jsou principy zase další, ale teď já bych to řekl, že to je fraktální struktura. Jo? Že když se podíváš na ten detail, tak To se chápem a teď hledáme ten konkrétní jakoby příklad, protože tam je taky zajímavý, že tadyhle z té zákonitosti nevyčteme jenom jeden princip. Tam těch principů bude jako spoustu, který vlastně tam jsou. Takže vlastně teď jsem zmiňujem, nebo vnímám to jako, že jsme to brali, pojďme tam zkusit dát ten nějaký konkrétní, který by nám ten obrázek potom líp dokázal vykreslit. Mně nenapadá. Jo, zákonitost, jak jsi říkal, ty čtyři fáze, protože fáze jsou objevování, fází, sled fází je zákonitost, ale když vezmeš i tu samotnou jednu tu fázi, jako je ten stres, tak když by se ho rozpitval zase stejným způsobem, tak v něm, v tom stresu najdeš taky principy.
Jo, čili ono, jako ty chceš jít nahoru, jako nad to, ale já říkám, no, že i dovnitř můžeš jít a furt budeš nacházet. To je jasný, ale já jsem myslel, že nahoru mě to přišlo nějak jako jednodušší, ale samozřejmě, jestli jakýkoliv konkrétní, jestli vidíš nahoru nebo dolů, ať ty nebo Nerune, tak bychom mohli k tomu doplnit, jinak si myslím, že nemáme co kloudného k tomu dál říct a můžeme se eventuálně posunout. Asi Nerun taky nemá. Tak v podstatě já to vnímám jako za probraný a eventuálně, jestli to chceme nějak jako zhrnout, ale myslím si, že ta cesta probuzení vlastně to ukotvila pěkně a i to vlastně napojení na to předchozí, jako to malinký potrénování, tak já za mě jako dostatečný a děkuju, protože už mám na co odkazovat a budu zvědavý, jestli tam budou stále nějaké nedorozumění nebo dokonce nesouhlas. Takže slova na závěr či rozloučení, pánové. Furt je to proces, furt je to postup, mě to baví. Studujte metodologii. Bádání zdar. Čau. Taky bádání zdar. Oh.